Ahoj, já vás zdravím z večerní Marsy Alan. Dneska je tak vlaho, je tady příjemně. Všichni jdou do stanu, protože začíná egyptská show, takže bude tam všechno, bude tam fakír, budou tam velbloudi, písničky, tance, takže se těšíme na tu show. Je to tam zábavné, já se ještě osvěžuju u bazénu nějakým drinčíkama. A pak se tam půjdu taky podívat. Počasí bylo krásné, bylo nějakých 28 stupňů, takže to vyšlo velmi dobře a těším se na tu show.